Přepadl ženu, která by klidně mohla být jeho babičkou. Strhl jí z krku zlatý řetízek a chtěl utéct. Budou mít moc i peníze. Ti, kteří se dostali do sněmovny, tak včera měli důvod k oslavám. Vítěz voleb Andrej Babiš byl včera večer hostem duelu Jaromíra Soukupa. My jsme tak pro vás vybrali 4 možné scénáře, jak by budoucí vláda mohla vypadat. Zatímco před 4 lety dosáhla nejvyššího průměru věku poslanců v historii Česka, tak letos je nižší o víc než 2 roky. Slovák, Japonec a Piráti. V Česku to bude po volbách velmi zajímavé. Tak hodnotí výsledky parlamentních voleb u nás celý svět. Místo cinkání půl litrů se v Česku čím dál častěji ozývá praskání plechovek. Návštěvnost v hospodách a restauracích klesla. Lidé si raději kupují pivo v supermarketech, aby si ho dali doma, třeba i s cigaretou. Regulace v pohostinství si vybrala svoji daň. V příštích měsících to prý rozhodně lepší nebude. Je kritizován za útlak bílé menšiny, úpadek hospodářství a porušování lidských práv. Přesto dlouholetý vládce Zimbabwe Robert Mugabe obdržel od Světové zdravotnické organizace titul Vyslanec dobré vůle. Kritika na sebe nenechala dlouho čekat. Že příliš soli škodí, víme, jenže vyhnout se jí je i v dnešní době těžké. Test jídel v brněnských stravovacích zařízeních ukázal, že doporučené množství soli v obědech bývá mnohonásobně překračováno. V testu neobstálo ani jedno z jídel. I dnes večer vás, tak jako každou neděli, zavede Kateřina Krystelová mezi slavné. Nenechte si ujít paparazzi hned po našich zprávách v 19 hodin a 15 minut. Popraskané stěny, popadané tašky a zvláštní hluk. S tím se setkávají obyvatelé několika obcí na Karlovarsku. Čas od času tady totiž mají zemětřesení. Krátce po narození přišla o obě oči. V dospělosti nevidomá Zuzana jen těžko hledala smysluplnou práci, která by ji nejen živila, ale i bavila. Ukrást kolo není pro zloděje žádný problém. Ti chytřejší se tomu ale v poslední době snaží vyhýbat. Televizní zákulisí je tajemné místo, které je opředeno různými hádankami a pikantními historkami. A protože je to místo nedostupné, často vzbuzuje zvědavost. Říká se, že prací si ještě nikdo nikdy nevydělal. Za to si prací, kde kdo přišel k úrazu.